Náš automobil je Škoda Populár 2, typ 906/907, karoserie Roadster, rok výroby je 1936. Bylo původně vyráběné pro starý mládence, byl to typ prostě sport, něco jako když si dneska koupí mladí lidi RSO. Bylo to prostě sportovní vůz na letní výlety, na balení holek a podobně. Prodával ho pán z Brna a pak jsem ho ukázal tátovi a v něm se zapálila nostalgie, protože ve stejném autě se učil řídit, takže to byl vlastně podnět ke koupi. Těchto automobilů je dochovaných podle našich představ v republice kolem 10, nicméně nebylo jich ani tolik vyrobeno, ve všech typech karoserií bylo vyrobeno asi 4200 kusů. No, jet v tom je pocit úžasný, ale hlavně z toho důvodu, že z reakce těch lidí, který mějte, rozdává se určitě pozitivní energie a ty lidi na vás mávají, smějou se na vás, ukazují palec nahoru a rádi se s tím fotí a to si myslím, že dodává ten největší efekt.